Do začátku zápasu zbývá 15 minut a oficiální fanzóna mistrovství světa už je vydatně zaplněna. Sure, we came all the way over to see it and we support our country just like everyone else here does. What do you expect from the match? We think it's going to be a win for sure for Canada, but we also know it's going to be a great atmosphere and we're looking forward to the great time tonight. Utkání začalo, plno je i ve fanzóně národního týmu na střeše galerie Harfa. Češi! Dámy, odkud jste přijeli sem do fanzóny národního týmu? Až z jižních Čech, z dola od hranic. Přímo ze Žiče teda, je to taková malá vesnička, ale je teda hokej super. Co zatím říkáte tomu průběhu zápasu? Prohráváme 1-2? To nic není a myslím, že to snadno vyrovnáme, protože si bojujou. Vyrovnáme to, určitě. Pojďte, hoši, dáme gol! Fanzóna mistrovství světa byla nabitá k prasknutí, lidé stáli na lavicích i na stole. Když Češi srovnali na 2-2, fanoušci vybuchli nadšením. Ze všech síl. Jste v první řadě, když jste přišel na tenhle zápas do sem, do fanzóny? Už asi odpoledne kolem 13. hodiny. Jaká je tady atmosféra? Výborná, super! Utkání skončilo, český tým nakonec Kanaďanům podlehl. I tak ale fanoušci odcházeli vesměs spokojení. Jsme vyhráli, my trošku štěstí. Vy jste tam určitě byl, vy určitě víte, jak to dopadlo. To znamená, prohráli jsme, ale jen tak.